Jáma. Vnímám vůni listí. Dýchá se mi příšerně, stěžka. A hlava bolí, čím dál víc. Ani se mi nechce otevírat oči a tak dále, jen odezdaně ležím. Zkouším trochu pootočit hlavou. Prudká bolest mě přinutí od takového záměru ihned opustit. Ne, to fakticky nebyl dobrý nápad. Radši pootevřu jen ty oči. Nic moc nevidím, ale i tak mi začíná docházet, kde se nacházím. V hromadě mokrého, tlejícího listí. Proč jsem si zvolila tak nevšední lože? A jakoby tohle samo o sobě nestačilo, jsem na prsou zatěžkána kamenem. Kratičkou chvíli popřemýšlím o tom, proč si hřeju kámen na prsou. Můj táta v souvislosti se mnou, ale i s mnohými jinými lidmi s oblibou prohlašoval, že si hřál hada na prsou. S kamenem to nikdy neskusil. Neměla bych teď, na místo nesmyslného přemítání o tom, zda je lepší si hřát na prsou hady nebo kameny, se co nejrychleji rozpomenout na to, za jakých okolností jsem se dala dohromady s tolika listím a i s tím kamenem. Trochu se mi podaří nadzvednout, až teď si všimnu i do sebe zaklíněných větví na mém těle. Za jakým účelem jsem si ustlala právě zde a jak se mi to mohlo takhle podařit? Nikdy jsem nebyla šikovná, tak se mi ani nedaří ty hloupé větve ze sebe dostat. To i proto, jak se celá třesu, drkotám zuby. Pomalu mi dochází, že mě nebolí jen hlava, ale podstatná část těla. Snad jen uši doteď nevykázaly žádnou známku bolesti. Nyní, již osvobozená od větví, se zkouším, pokud možno co nejvíc bezbolestně, posadit. Zamotala se mi hlava. Vyjeknu bolestí a svalím se odezdaně zpátky do tlejícího listí. Chvíli jen tak ležím a hledím před sebe, do nebe. Aspoň, že v tom mi nic nebrání. Přece jen mě to, čeho se mi doposud v jámě podařilo dosáhnout, povzbudilo k další aktivitě. Nabádám se ke klidu. Domlouvám sama sobě: Vando, pochlap se. Musíš co nejrychleji pryč, odsud. A dál ležím v listí a klepu se zimou. Usoudila jsem totiž, že vylézt z jámy v tomto stavu stejně nikdy nezvládnu. Vzdávám to. Jako spoustu jiných věcí ve svém životě. Mou mysl zrovna teď zaměstnává, zda slunce vychází a nebo zapadá. A jak dlouho bude trvat, než zmizím pod vrstvou listí, případně sněhu. Pud sebezáchovy je podle všeho doopravdy silný. Nenechal mě to zjistit na vlastní kůži. Místo toho mi dal odvahu překonat bolest a ještě jednou zkusit vstát. Víc pozvolna a opatrně. Zvládla jsem to, ale až na 3. pokus. Postavila jsem se na vlastní nohy, kéž bych to tak dokázala i pomyslně, ve svém běžném životě. Rozhlížím se kolem sebe. No, ještě, že jsem dorostla do výšky 165 cm, tak jsou moje oči těsně nad úrovní terénu a něco vidím. Vlastně toho zas tak moc nevidím, určitě pramálo podstatného. Krajinu kolem sebe nepoznávám, nikde nikdo. To je dobré nebo špatné znamení, nevím. Znám se, i kdybych ležela uprostřed Václaváku, stejně bych nikoho nedokázala požádat o pomoc. Nebudu si nic nalhávat. Na to už jsem v 50 moc stará. Kolik roků a kroků mi tedy na tom světě ještě zbývá. Někdo mě sem odvezl, anebo jsem došla po svých. Do života jsem vstupovala jako nechtěné dítě. Rodičům jsem byla lhostejná. Někdy víc, jindy méně, ale pokaždé jako bych pro ně byla jen nepříjemnou zátěží. Tak mi přišlo celkem normální, když mě ponižovali a zneužívali, myslím psychicky. Připadalo mi to tak spravedlivé. Jakž takž jsem u nich byla vítána jen tehdy, když jsem něco dokázala. A to se nestávalo moc často. Časem jsem i to vzdala a už se o nic nepokoušela. Proboha, co když mi někdo ublížil a ještě to číhá? Chce si se mnou pohrát jak kočka s myší a teprve pak mě zabít? Tohle se mi na kočkách nelíbí. Ale jinak mám svého kocoura Karla moc ráda.
On naštěstí k takovému deviantnímu chování v paneláku nemá příležitost. Na druhou stranu mi je líto, že mu nemůžu dopřát svobodnější a přirozenější styl života, třeba v domku se zahradou. Vlastně vůbec nevím, kde je teď Karlíkovi konec. Moc bych si přála, aby byl v pořádku a vrátil se ke mně. A jestli si zrovna teď někde pohrává s nějakou myší, tak mu to odpustím. Co když ale skončil ještě hůř než já? Kéž by mě všechno tolik nebolelo, abych se dokázala víc soustředit. Připadám si jak po flámu. Jak jsem tu tlela dlouho, tedy dlela. Těžko říct. Olda mě už nejspíš hledá. A třeba si to jen namlouvám. I v našem manželství si připadám zahrabaná. Snažím se mu co nejméně překážet. Obdobně jsem na tom byla ve svém dětství, doma se svými rodiči. Celoživotně se pohybuju světem jen po špičkách. Neslyšně jak myška, opatrně. Nechci nic riskovat. Nebylo by dobré vyprovokovat v někom kočičí chování. Myslím to vůči myším. Takového narcistického pohrávání jen tak pro radost jsem si užila dost. Až by jeden řekl, že ho mám vybrané do konce života. Kéž by. Přestože se jako posera držím radši při zdi, občas na sebe upozorním. Třeba když začnu hlasitě vyvádět kvůli tomu, že se mi Olda málo věnuje. Nerad se mnou tráví svůj volný čas. Po takovém mém běsnění mě pak pomyslně povytáhne kousíček na diámu způsobem, že se mnou uskuteční kratší výlet. Snahu mu nelze upřít, to ne, ale celé je to o ničem. Něco tomu zkrátka chybí. A naopak navíc je ten jeho otrávený výraz. Připadám si s ním jak na poznávacím pobytu s nevrlým delegátem cestovní kanceláře. Toho se je taky třeba hlídat a přizpůsobit se mu, respektovat jeho program i tempo. Do času tráveného s blízkým člověkem má Oldova rychlá chůze pár kroků přede mnou, bez jakéhokoliv zájmu o mou osobu, o nějakém doteku ani nemluvě, strašně daleko, úplně všude. Je nepodstatné, jestli se procházíme po sídlišti, což upřednostňuje on, anebo mou milovanou přírodou. Slyšela jsem, že v některých zemích chodí ženy až za oslem. Měli bychom si nějakého pořídit. Díky němu by se mezera mezi námi umenšila. Nepřipadala by mi až tak propastná. Moje jediná opravdová kamarádka si myslí, že se Olda bojí mi víc odevzdat. No, těžko říct. V každém případě mu hodně záleží na tom, aby byl jako člověk nezaměnitelný. Něco takového je zrovna mě u prdele. Nemám potřebu se odlišovat, jakkoliv. Mě to naopak děsí. Tak ráda bych patřila k nějaké skupině lidí a stala se jejich součástí, až se to ani vypovědět nedá.